Čau, zdraví vás Práža a vítám vás u nového videa. Dneska se podíváme na videosystém pro rozhodčí zvaný VAR, vysvětlíme si, jak funguje a zároveň se vrátíme i ke včerejšímu utkání Portugalsko versus Irán, kde si rozebereme kontroverzní rozhodnutí hlavního sudího, řekneme si, zda měl být vyloučený Ronaldo a jestli se měla pískat penalta po ruce Cedrika. Takže pro více videí klasicky tam hoď odběr, zvoneček a jdeme na to. Ještě než začnu, tak na svůj osobní účet jsem vydal hodně důležitý video, ve kterém vysvětluji, jestli jsem fotbalový expert, tak se na něj běžte podívat, protože je to fakt jako hodně klíčový video, abyste pochopili nejenom moji práci, ale celkově celý projekt Fotbal netradičně, jo? Takže určitě se běžte podívat na tohle video a teďka už ale pojďme k tomu, co vás zajímá. Budeme se bavit o VAR, což je videosystém pro rozhodčí a jeho dosavadní využití na mistrovství světa v Rusku. V první řadě bych chtěl říct, že jsem jednoznačně, absolutně, stoprocentně pro zavedení videa ve fotbale. Prostě jednoznačně jsem pro to, neskutečně to má pomoct a už v minulosti jsem několikrát na streamech říkal, že je fail, že stále ve fotbale není technologie, která by pomáhala rozhodčím, takže za mě jsem jednoznačně pro video. A jsem rád, že se s tím konečně pohnulo a teďka už na mistrovství světa se reálně to používá. Za mě hodně důležitý krok směrem dopředu. Samozřejmě jsem počítal taky s tím, že přijdou nějaká negativa. To je přirozený. Lidi nemají rádi změny a v momentě, kdy přijde s něčím novým, vyskočí spousta negativních názorů, protože je to něco nového, na co lidi nejsou zvyklí. To je úplně přirozená reakce, ale postupně to lidi přijmou, vezmou to za své a je to pouze o vytrvalosti. Já věřím, že stejný případ bude i s VAR, který by měl pomáhat rozhodčím, ale někdy mi přijde, že jim to spíš dělá ještě náročnější. Mým cílem videa, nebo respektive VAR a videosystému pro rozhodčí je minimalizovat chyby. Já si myslím, že tohle by měl být hlavní cíl, samozřejmě. Stále budou rozhodovat lidi, kteří přirozeně budou dělat chyby i s videem, ale dejme tomu, že 90 až 99% chyb by se mělo ořezat a především by mělo být absolutně jasno, jaké bude rozhodnutí. Podobně jako máte brankovou technologii. Rozhodčí zkrátka ukáže na hodinky a tím to končí. Zkrátka hodinky se rozsvítí v momentě, kdy míč celým objemem překročí brankovou čáru a je to vyřešeno. Konec diskuzí. V momentě, kdy se hodinky nerozsvítí, no tak prostě nebyl gol, that's it. A tam končí jakýkoliv diskuze. Nemá, zkrátka není si ani možný na co stěžovat, vyřešeno. Finito. A zde vidím hlavní problém a rozdíl mezi VAR a brankovou technologií. Podle mě byl jeden z důležitých faktorů videa důvod, aby se omezilo stěžování hráčů a zmenšil se tím tlak na rozhodčího. Přesně jak to dělá branková technologie, která odebrala odpovědnost od rozhodčích, čímž jim práci několikanásobně usnadnila. Nicméně současný systém, který je nastavený ohledně videa, je podle mě nedomyšlený a myslím si, že ho dělali lidi, kteří buď nehráli fotbal, a ani ho nesledujou. Myslím si, že nemohli to zkrátka dělat lidi, kteří buď fotbal hráli a zažili ty emoce, anebo ho aspoň pravidelně sledujou. Jo. Nemyslím si, že je to prostě reálný, aby lidi, kteří jednu z těchto dvou věcí dělají, aby vymýšleli tenhle systém, protože je to fakt nedomyšlený. A dobře, při offsideových situacích to jednoznačně pomáhá. Tam není o čem diskutovat. Offside zkrátka byl nebo nebyl, je to jednoduchý a tuhle stránku videa velice chválím a jsem za ní hodně vděčný, protože vyřešil problém, aby se zápasy nerozhodovaly golama z offsideu. To je skvělý a jednoznačně pozitivní a na situaci s offsideu bych vůbec nic neměnil. Přesně takhle by to podle mě mělo vypadat. Rozhodčí zkrátka do sluchátka dostane informaci, zda offside byl nebo nebyl a následně to řekne hráčům. Zkrátka jim řekne finální informaci, offside byl, offside nebyl. Vyřešeno, žádný diskuze. Jo? No, není zkrátka o čem debatovat, ten offside buď byl nebo nebyl. To je jako celý, jo. Jenže se samotným posuzování jednotlivých situací je to trochu jiný, nebo respektive je to hodně jiný. Samozřejmě chápu, že posoudit offside je něco jiného než faul nebo penaltu, případně červenou kartu. Ano, je to něco jiného. Je zde mnohem víc faktorů a zdaleka to není tak jasný, ale přesto by v tom měl být nějaký systém. Momentálně to funguje tak, že ve studiu sedí několik rozhodčí, kteří zkoumají celé utkání z několika kamer a v momentě, kdy rozhodčí v tom studiu
Považují situaci za špatně posouzenou, řeknou to hlavnímu sudímu do sluchátka, že by se na ní měl jít podívat a vyhodnotit ji znovu. Ale zde vidím první problém, protože rozhodčí, který je na hřišti, je pod psychickým tlakem ze strany hráčů, stejně tak pod psychickým tlakem ze strany fanoušků na hřišti a v neposlední řadě je i fyzicky a psychicky unavený, protože zkrátka, když běháte a celý zápas musíte rozhodovat, jde na vás ten tlak z těch hráčů, z tribun a tak dále, tak jsou to zkrátka faktory, který vás ovlivní. Ať vám to třeba přijde směšný, řeknete si, že rozhodčí berou spoustu peněz, že jsou to profíci, že to je jejich práce, ano, ale podle mě, ano, je to jejich práce, ale i v práci potřebujete něco, co vám nějakým způsobem pomůže. Jo, pokud posíláte e-maily, tak nechcete běhat ty vole na poštu, jo, když to řeknu tímhle stylem. Takže i rozhodčí potřebují nějakým způsobem pomoc. Když to řeknu takhle, tak jako v práci máme e-mail, posíláme e-mail, nemusíme běhat na poštu, tak jim by pomohl určitě video rozhodčí. Zatímco teda sudí, který sedí pohodlně ve studiu na židli, má na všechno čas a není prakticky, no samozřejmě je pod nějakým tlakem, protože závisí na něm to, co se stane v tom utkání, že musí se rozhodnout správně, ale ten tlak je několikanásobně nižší než na hlavního sudího, který se musí rozhodnout okamžitě. Píská na něj fanoušci, křičí na něj trenér, křičí na něj hráči, křičí na něj lidi z lavičky. Zkrátka je tam hrozně moc faktorů, který ho můžou ovlivnit, zatímco ve studiu ho nemůže ovlivnit vůbec nic, kromě toho ten tlak, že další den se bude řešit v novinách, ale to je všechno. To je prostě úplný minimum, to je jedna desetina problémů, které má rozhodčí na hřišti. Takže za mě je mnohem větší pravděpodobnost, že rozhodčí, který má na to ten klid, má na to ten čas, není pod žádným tlakem, takže udělá správný rozhodnutí. Samozřejmě i ten rozhodčí v tom studiu může udělat chybu. Pořád jsme lidi, ano, ale zase to podle mě minimalizuje ty chyby. Já jsem přesvědčený, že to ty chyby by to minimalizovalo. Za mě tedy dává mnohem větší smysl, aby se vyhodila ta obrazovka, která je za střídačkama a rozhodčím by se pomáhalo stylem, že ten, kdo je na hřišti, tak píská podle toho, jak uzná sám za vhodné, přesně tak, jak to bylo doteď. Zkrátka píská podle svého nejlepšího uvážení, tak jak on si sám myslí, plus mu bude pomáhat branková technologie na hodinkách a video rozhodčí na offsidy. To bych nechal stejně, ale s tím rozdílem, že pokud by sudí na hřišti udělal chybu, dostal by pouze informaci do sluchátka, hele, udělal si chybu, podle videa jsme vyhodnotili, že to měl být nejenom faul, ale měla to být červená karta. Nebo přehlídl si faul, měla to být červená karta. Nebo odpískal si penaltu, penalta ale nebyla. Nebo naopak, neodpískal si penaltu, penalta měla být. Zkrátka rozhodčí by jenom dostal finální informaci. A nebylo by to už o tom, že rozhodčí se běží podívat na video a už tam zase na něj je ten tlak z hráčů a oni prostě rozhodčí se vrátí, ukáže na penaltu a okamžitě se okolo něj zběhnou hráči, kteří na něj začnou nadávat, proč odpískal tu penaltu. A zase je na něj další zbytečný tlak, který prostě po tom zápase vidíme jako včera Portugalsko-Irán, kdy prostě hráči z obou dvou týmů víc řešili věci s rozhodčím, než se soustředili na hru, což podle mě to není prostě správně, měl by se hrát přirozeně fotbal, nebo primárně by se měl hrát fotbal a přirozeně by ten hlavní fokus měl být na fotbal a ne na prostě rozhodčí, který si tam kouká na obrazovku a pak to vyhodnotí, jo. Tohle podle mě není prostě správně. Takže dostal by prostě jenom informaci do sluchátka, jaký je finální rozhodnutí a on by jenom to rozhodnutí oznámil hráčům. Jo? To znamená, že už by to nebylo jeho rozhodnutí, odpadla by odpovědnost hlavního sudího na hřišti a on zkrátka by jenom odkázal, video rozhodčí vyhodnotil takto. Stejně jako u gólu. Jo? Tam není prostě o čem diskutovat. Video rozhodčí to vyhodnotil, konec. Není to moje odpovědnost, jedeme dál. Vzhledem k tomu, že to nebude jeho rozhodnutí, tak si hráči ani nemůžou stěžovat k němu. Stejně jako to je u brankové technologie, ukáže na hodinky, tak při podobných situacích by ukázal na mikrofon. That's it. Konec diskuzí. Zkrátka to nebylo rozhodnutí samotného rozhodčího na hřišti. A on to ani sám nezmění, to rozhodnutí. Takže odpovědnost půjde za lidmi, kteří dělají video, což nesmírně usnadní práci tomu rozhodčímu na hřišti. Tím se podle mého názoru uklidní, možná ne ze začátku, ale postupně jednoznačně se uklidní emoce a nebude tam takovej zmatek. Hráči to zkrátka budou muset přijmout bez diskuzí, protože člověk, který finální rozhodnutí učinil, není v jejich dosahu. Zkrátka si k němu nemůžou stěžovat, takže ani vlastně nemají kam si stěžovat, že v momentě, kdy si stěžují rozhodčímu, tak ten s tím neudělá vůbec nic. Zároveň nebudeme svědky z podobných směšných, fakt to byly až směšné situace v utkání Portugalsko-Irán, ke kterému se ještě trochu vrátím, ale tenhle zápas byl opravdový extrém, což bylo způsobený velkým tlakem hráčů z obou týmů.
a následně zhroucením v úvozovkách hlavního rozhodčího, který to podle mě absolutně nezvládl. Několikrát za zápas běhal k té obrazovce, aby danou situaci vyhodnotil. Samozřejmě nebylo to na jeho popud, bylo to na popud lidí z videa, ale za mě tohle bylo fakt komický. A zároveň to zdržovalo prostě jeho celý utkání. Já se k tomuhle zápasu teďka trochu vrátím, protože bylo tam několik situací, které se podle mě měly vyřešit jinak. Co se týče potenciálního loktu Ronalda, tak jako absolutně nevím, co v dané situaci vyhodnotil jako, dobře, ještě jako faul, dobře, ale za žlutou, nebo dokonce se přemýšlelo, jestli dostane červenou kartu. Jako, ano, lidský faktor, chápu, ale prostě tohle mi přijde šíleně ujetý. Ronaldo se zkrátka jenom dostával před obránce Iránu a souhlasím, pomohl si rukama, měl se odpískat faul, ale srovnávat tohle s úderem loktem, je to podle mě totálně přitažený za vlasy, protože ano, on se ho sice dotkl tím loktem a neudělal žádný pohyb proti tomu hráči, že by vyloženě tím loktem ho trefil. Jo, kdyby si tím loktem trefil, tak tam leží ještě další půl hodinu ten hráč, to prostě... Ale také to asi řeknu, pokud by ten týpek z Iránu tam takovým způsobem neudělal divadlo, který mimochodem předtím dělal Quaresma, a na simulování se ještě vrátíme, ale o tom bude samostatný video, protože to bych tady byl dalších 20 minut. Každopádně zase tomu pomohlo spíš to divadlo od toho týpka z Iránu, jo. Herecký výkony na letošní mistrovství světa si fakt zaslouží samostatný video. Každopádně, abych se nějak dostal k tomu Ronaldovi, tak za mě to jako určitě nebyla v žádném případě červená karta. A podobný názor mám taky u penalty Cedrika. Mimochodem, než se zase nějaký inteligent rozhodne psát, že nadržuju Portugalsku... Podívejte se na moje hodnocení a rozhodnutí zápasu se Španělskem, taky s Portugalcema, kdy lidi zase psali, že faním Španělsku, nemám rád Ronalda a Portugalsko. Je mi úplně jasný, že se tam zase někdo najde, aby byl zajímavý, jsme na internetu, co si budeme povídat. A kde jinde dostat tu pozornost, pokud se bavíme o fotbal, než pod mými videí. Takže tomu rozumím, je to v pohodě, ale vy inteligentnější aspoň přemýšlíte, než něco takového napíšete, protože no... Asi víte sami. Každopádně, jdeme dál, jdeme na to rozhodnutí toho Cedrika, ať to tady zbytečně neprotahuji. Protože co se týče ruky Cedrika, tak jsem si byl absolutně jistý, když to šel kontrolovat na video, jsem si byl absolutně jistý, že za tohle v žádném případě nemůže odpískat penaltu. Spíš jsem se divil, co jde vůbec kontrolovat. Ale v momentě, kdy ukázal na penaltový puntík, tak jsem si myslel, že si jako reálně dělá prdel. Ano, vím, že se míč dotkl ruky, ano, vím, že ruka nebyla u těla, ano, vím, že se fotbal nehraje rukama. Ale je potřeba rozlišovat, v jaký situaci se hráč dotkne míče. V tomto případě to bylo ve výskoku, kdy hráč absolutně netušil, kde má ruce a nemohl svůj pohyb nějakým způsobem kontrolovat. V takové situaci mi přijde úplně nesmyslný za něco podobného nařídit penaltu. Zvlášť, když máte možnost si to zhlédnout na videu. V takovém případě by bylo prostě 5 penalt za zápas, za mě to úplná blbost a když se bavíme, tak potom se stejným případem měla být penalta po přímáku Ronalda. Kde taky hráč zasáhl míč rukou. Za mě samozřejmě ani u toho přímáku Ronalda v žádném případě penalta být neměla, ale srovnávám to ve stejnou situaci, by bylo 4-5 penalt za zápas, každý zápas. A to je za mě podle mě samozřejmě úplně prostě nesmyslný a myslím si, že rozhodčí to prostě to jenom nezvlád, což se jako dá pochopit pod tím tlakem, ale jak říkám, proto by tam měl být ten video rozhodčí, který to prostě vyhodnotí v klidu, takže primárně jsem tímhle videem chtěl říct, co pro mě znamená VAR, jak by se to dalo vylepšit a jakým způsobem by to mohlo fungovat lépe a rozhodčím reálně pomoct, protože mě jde reálně o to, aby to pomohlo těm rozhodčím a omezili se špatný rozhodnutí v tom fotbale. Zároveň jsem k tomu připojil názor na utkání Portugalsko-Irán, protože tenhle zápas mě k tomuhle videu dovedl, takže proto jsem tam zapojil i tenhle zápas, proto jsem tam nerozbíral třeba Dánsko s Austrálií. Dejte mi vědět do komentářů, jaký je váš názor na video rozhodčího a jak byste zhodnotili celou situaci, nebo jak byste řešili celou situaci s videem vy. Dejte třeba nějaký váš nápad, který mě nenapad. Pro více videí dejte odběr, zapněte si zvoneček, ať vám neuteče žádný další video. No a já se na vás těším zase zítra u dalšího videa, tak zatím ahoj.